Zdravím, milí přátelé, já jsem dneska v Kutnéhoře. Dneska jsem přijel tady podívat Kutnohorský sedlařský pout. To je hodně známý pout, mezi jedno za největší pout v Čechách. Traduje se, je to začínalo kde před hostických doby. Dneska vám ukážu, co tady se prodávají, jaké jsou tady stánky. Dneska počasí to úplně nevyšlo, ale stejný, tady jsou strašně moc lidí. Večera bylo 19-18 stupňů a dneska je trošku míň, ale pořád vidíme, tady jsou hodně lidí. Každý rok tady bývá na Velikonoce, ale bohužel 2 roky nebylo kvůli covidu, ale dneska je, teďka je za 2 roky zase. A lidi si ukázali velký zájem, že se těšili po 2 roky zase na tradiční pouty. Pro dneska tady je 60 atrakce. Taky atrakce vám taky ukážu. Tady jsou hodné stánky pro děti, jako se prodávají tady hračky a hodné takové jako se jídlo, mezinárodní jídlo se dá říct, langoš, kebab, gyros, jezisky a tak, víte, trdelník, klasika. Tak, ukážu vám, jak tady vypadá. Jestli byste tady blíž někde, tak můžete naštěvit, protože to je dneska, zítra, pozítří, až pondělí 18. to končí. Nějaký občerstvý jezický tady. Už slyšíte hudbu atrakce. Teďka přicházíme úplný čas pouty, kde jsou pro, fakt pro děti. Vidíte, děti za každý věk a taky jako stáří, jako tak starší, mladší, to je strašně moc lidí tady, no. Kebab tady. A strašně moc tady jako cukr prodávají, fakt pro děti jako patří do pouty, no, to je taky pravda, vidíte, takové věci sami, cukr. Přijdeme na kosti.
krásný, fakt děti se tady baví. No fakt nádherný, já to mám takovou radost. A vzpomínám na časy, kde jsem byl malý, takhle jsem jezdil, chodil na trakce. Úžasný, fakt úžasný. Hra. Musí chytnout holka, jestli chytne, tak dostane nějaký dárek. Výborný, chytla. Tady se je ten hlavní čas, kde jsou nejvíc atrakce. Pivo, kolobása. No, tak typicky. Vidíte, tak malé děti tady přijeli na pouty. To mám rád, to teda mám rád, ale nikdo není, pro koho si bych to vyhrát kytku, ale umím to. Tak se čekaj, já to tady bojím, doufám, že někdo tady nepočurá, ale je taková atrakce fakt. To je kolotoč, největší atrakce tady. Děti. Uvidíte všechno, teďko projdeme celou pout a víte, co tady, jaký atrakce jsou tady. Až tam vidíte ten kost, to ne kost jako, kostice, tam naproti nám je kostice. Tak, zamrzlina je tady. Fronte. Tady jsou teda fronte. Fronte. No fakt, jako 60 atrakce. Já jsem nikde nebyl tady na tak velkou pout. Tak všechny Pražáci a Kutnohorské se spolu se hádají, kdo má větší pout. Pout v Praze, to je Materská pout, je větší, nebo Kutnohorská pout je větší. Já si musím říct, že Kutnohorská pout je větší, protože je jenom 4 dny. A Materská pout v Praze, to je měsíc a půl, nebo jak dlouho. Tak to znamená, tam tolik lidí na jedno neuvidíte. To se teda ne, fakt ne. To bych nedal. To se bojím. To bych nedal. To jo, to by šlo. Co malovat na obleči, tak tady jde paní Draza. 150 korun.
No, vidíte, tady prodávají auto a taky. To je zajímavý, www auto pop. No, pěkný, já jsem čekal, jako, jenom budu prodávat tady nějaké cukrovky, balony pro děti, ale auto taky prodávají tady. Tady jsou kabelky. Pro děti. Moc věci. No fakt jako velká pout, no. A dost lidí, dost lidí. Dneska je první den. Pátek. Uvidím do sela. Fakt. Dost lidí. To je už po čtvrtý, už jsem tady. Poprvé jsem tady byl asi 14 let zpátky, když jsem bydlel v Poděbradech, za Poděbradech jsem přijel vlakem a potom jsem byl ještě a dneska po čtvrtý. Náramky, no náramky, šperky, tady náramky, na krása. Jídlo, jídlo, Toronto, krása, no, pěkný. Wow, prasa tady, to vypadá krásně. Nádhera. To můžu dát, tak se až končím tady točený, tak přijdu, vrátím se tady a dám jako dobrou masu. Zajímavý, zajímavý hrneček. Wow! No pěkný! Paráda, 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 paráda. Známý filmy a známý seriály tady. Sličky. No traktor pro zemědělce, kdo to mají rádi. Motorky, auta. No paráda. Pěkný obchod, fakt. Tady už tady končí. Nekončí, ale ještě jde dál. Tak pojedeme dál. Vám ukážu, aby se neříkali, že jsem neukážel. Ukázal celo pout. Tak ukážu. To je pěkný obchod. To je pěkný. Krása. Tak ještě, tady je kostice, tady je známý kostel, ještě bychom už tady byli, tady pokračuje dál tady pout, tam nepojdeme, už je to jedno, dobrá a vidím, tady stojí policajt, můj auto je tam, tak to je pohody. Tak jo, zatím je si moc hezký a zase brzo se uvidíme zase, až budete mít čas, tak můžete přijet. Dokud nebude. Tak zatím, čau čau.